Baro, ahoj. Ahoj. Dneska je poslední den projektu Navždy se vede doma. Máš za sebou 8 týdnů velice, velice intenzivní práce. Řekni mi, co jsi za těch 8 týdnů zjistila? Zjistila jsem, že na sebe nemůžu být tvrdá. Já, když jsem do toho šla, jsem ráda, že jsem do toho Zuzka šla. A tak jsem chtěla jako změnu. Chtěla jsem velkou změnu. A proto jsem jela tak jako hodně od začátku a několikrát mě to stoplo. Ale furt to nebyla asi tak velká stopka, protože to přišlo znova. A pochopila jsem, že na sebe musím být hodná, že se se sebou musím hezky mluvit. Já se musím chválit a začala jsem to fakt dělat jako úplně v maličkých věcech prostě. A je to hezký, no, člověk se hned jako cítí líp. A pochopila jsem, že ta změna přijde, ale nebude to hned, ale bude to postupně. A proto vím, že od sebe nemůžu chtít všechno hned. Že když zpomalím, tak toho stihnu mnohem víc. Ale je to strašně těžké zpomalit. A i jsem, už vím třeba, já jsem třeba chorobně prostě uklízím a už vím, proč to dělám. Protože přitom mi vypne hlava a najednou tam v té hlavě není nic, jo. A já jedu a zastavím se až tu chvíli prostě, kde je to moc. A pak to prostě všechno na mě spadne. Ale teď vím, že když už cítím, že to je moc, tak se zastavím, jdu se vydechat nebo prostě zacvičit si nebo dělat něco jiného, abych se mě dostala do toho stavu, kdy už to bude přes, kdy jsem to přetáhla. Tak jo, super. Ještě je něco třeba, co bys chtěla vzkázat Evelině nebo holkám, který přemýšlí teď o tom, jestli jít do toho projektu nejít, jsou stejně na váškách, jako jste byli vy dvě? Určitě jít, ale nečekat od sebe nějaký velký změny prostě. Ne, neanalyzovat to, prostě nechat to bejt a nečekat na to, že to prostě přijde hned. Dát tomu čas. Ano. Tak jo, moc krát ti děkuju.